Ej, našel jsem pro tebe náhrdelník, vole. Řetízek, pošlu ti ho tady do Discord. To bude jisté nějaké vajce nebo něco. Není to vajco, cože? Dej to na krk, vole. Co ti je? Je to levný, vole, zipu, pí***. No jasné, tak toto kámo, keby som nosil. Zipáky. To napadlo, zipáky, no. Zrobíme fejkové, kámo, nikdo to nebude nosit. Jsou to zipy, no. Halus. Jsme se minule dívali na streamu, no, tady na ty věci. Ti říkám, že tam byly takový boty, že jsem si řekl, že fakt normálně si řekli, hele, zkusíme vyrobit největší hovno za nejvíc peněz, co si lidi zvolí. Můžeme to pozrieť na chvilku, ale mi třeba šťat jak blázen, vydrž. Šťat! Třeba tyhle boty mi vysvětli, to je normálně, no. Tohle je normálně jump pad, víš co? To jsou boty na jump padu za 25. Vysvětli mi to. Mě ty boty přijdou hlavně, že jsou jakoby nosené už jakoby 2 roky. Chápeš, co myslím? Mně to prostě přijde, jakoby to nosil prostě Jožo zo stavby, prostě a s tím robil na měšačke a potom jich dal Balenciaga, nech tam primontují ty podrážku na nějakou... Já nevím, já to nevím, já to nechápu to. To jste ti úplně zakřik, kámo, tohle jsem ještě teda neviděl, píšo, co to je. Kde jsi to poslal? Zase tam, jseš bramboračku. Dobre, vidím. Tohle vypadá jako, že to někdo nosil už chvílec. Ale oni taky to robí, kámo. Ty vole, pojď se, to vypadá jak, vole, s tím, kdyby někdo přišel do školy, tak mu koupíme nový a budeme se mu chudákovi smát. Tak to vyzerá jak, kdyby mali kolab s Falloutem, kámo, To vypadá, že to smrdí, normálně ty boty smrděj. Normálně jak v tom radioaktivním světě, když 20 rokov nebyl nikdo a vyjdeš z toho ukrytu atomového a prvé boty, co najdeš, tak si obuješ. No, normálně lootneš. No. To je první loot ve Falloutovi, co vylezeš ven. Já rozumím, že mi to připomíná, kámo. Mi to připomíná tu rybu, kterou keď na ňu zautočí, tak se nafoukne. Vem si ty boty s podrážkou dobrou ven, klouže to. A mi se najviac páči argument, jako já hovorím, je to individuálne. A mi se najviac páči argument, kámo, že keď někomu zdisíš prostě, že ti to nepáči, že je to hnus, tak ti povie, že ale ty to stojí víc, jak tvoj byt, vole. Že jediný argument prostě, čo na to povedia ty ľudia, je, že prostě je to drahé. Očekuj, tohle. Má predátor, vole. No já děkuji. Predátor. Ty Ale actually toto je dobrý futurismus, kámo. To je to futurismus, no. Toto je riadny futurismus, jaké by si mal normálně z, nevím, 5. elementu boty, ty kok. Viděl jsi úžasně jakoby, nevím, jestli to máte, jak se tam elastička, vole, taková ta rodinka, animák. Jo, jasné. Tak všechny tyhle boty, kámo. Ale například tyto mi přijdu, že už na nich je nějaká robota, jako vyzerají prostě, že prostě to je, jako neoblikol, neobul by som ich, ale nie sú aspoň také, že... Na poličku, jakože co to No, na poličku by som si ich dal. Ja normálne dávam off webku, lebo ja sa bojím, že tam máme... Ja vím. Že tam bude normálne pero na tých botách. To predávajú aj nohu k tomu? Prostě bota aj s nohou, ty ko... Kdo má také Ale jak může mít někdo tak široké lítko, mi povedz, kámo? Ale to není, to ti právě bude odstávat, to je ten svek asi na tom, víš? A tebe myslíš, že by to odstávalo? Ne, mě by to bylo akorát ty demente. Představ si, tohle vám doporučuji všem, i když jste chlapi, na první rande. Už jsem to říkal na streamu, je to nejvíc five head. No daj. Až přijdeš nějaký holce domů a řekne, sundej si boty, tak vole, si vem tyhle. Že u nás avizuváme, kámo. Kámo, ale musíš je to koupit najprv, kámoško. Já vím, no. A to bude problém. Co? Sundej si boty u nás. No jasně, v klidu. Není problém. Rád, vole. Já jsem si potřeboval něco, že bych si reálně koupil. Dáme all clothing, dajme. Ukáž. No, tieto sa mi páčia, kámo. Ako reálne prvé boty, ktoré si nekúpim nikdy, lebo stoja 1200, ale reálne sú akože naložené. To sú fakt akože mi buchli do očí, že henta fixa so mnou robí divy. 2K subgoal toto čo? Čo si poslal? Ty si taký k***. A kde by som to mal nosiť do piť na Enterprise akcie, ty dement? 10 000 Gucci proste, čo to je? Hoodie, čo som poslal? Ukáž. To čo je? To tam má úterák zabudovaný? Čo ti je? Tak oni dali do mikiny úterák. Keď chceš byť normálny typek, ale asasín zároveň. No a tieto... Kámo, tieto zametač podlaží to, čo je sú za nohavice? To ja už som starý k***či čo? Kámo, pozametaj mi štrk, ty k***. Jak ty auta, čo chodia po zime. Jak ti zametajú tú sol. Toto je čo, prosím vás? To je neopren, alebo... Nie, fakt, praktické využitie tohto, ja chcem vedieť, čo to je neopren, alebo na motorku, alebo na lyžovanie. Čo to je? Baba, čo má toto na sebe a chce ísť na záchod na diskotéke, tak zatlieskam. To musí byť fakt umenie. Nie, kámo. Kámo, to je joke? Ja neverím, že to proste reálne vyšlo niečo takéto. To je súčasť čoho, ten úterák? Alebo zvlášť sa to nosí hentak? Tak to, ja si, kámo, ja si idem zrobiť drip, kámo.
čo povieš teraz? Yo! What's up? Where's the drip, man? Čekuj to zozadu. Crazy. Pohodlné, kamo, praktické. Keď náhodou na teba zaprší, tak zrobíš iba... Yo, what's up? This is Balenciaga, baby. Ja si neviem predstaviť, že to reálne si kúpi človek a s tým flexi, ale možno taký je niekto. Kamo, tá bunda by bola úplne že super, ale prečo to je toto? Na ľavo bunda akože OK, nejaká proste bunda, ale čo to? Čo ten úterák ako? Balenciaga, to čo je? Ten náramok? Bracelet. Koľko to má staminy by som chcel vedieť, kamoško. To je. Kamoško, tak to ti musí dvihnúť staty jak blázen tento náramok. Za 650 eur. Ti možná veme staty. No minimálne z účtu, kamo. Kamoško, tak toto je Dark Souls normálne kabát. Už len ten double hand sword cez rameno a ideš na bossa. Mňa zaujímalo, že keď v tom kabáte chceš podať ako niekomu ruku, že čauko, takže jak to rieši ten typek? Nie, čo to je? Tak toto ešte vám musím ukázať. Tak ako kúpiť si matice za 475 eur a dať si ich do uši. Keby som veľmi chcel, poviem otcovi a znamená na sústruvu ti to také spraví znamená za jeden deň. Ale vieš čo je halu, že to ani na tom ani nevidno, že to je Balenciaga. A aspoň na niektorých veciach vidno, že OK, Balenciaga, tak asi to je drahé a jedno s druhým. No a je to, tu to je vidieť. No jasné. Ale ako keby som šiel z diaľky a vidím proste šruby v ušiach, si poviem, že kokos, tak to neviem, že či to je v pohode. Fety, mám pre teba, keby si chcel na honom na ušničky, tak mám pre teba ponuku. Ja mám na ako díry. Tieto by si si mohol kúpiť. Garage Double Screw Earrings. Kamo, už viem, jak firmy stavebné budú robiť náklady, kamo. No, kamo, to celý ságl, ty. No jasné, si predstav toho typka, ktorý sa zamestnal akurát do stavebnej firmy a že šéf mu dal, že nakúp nám nejaké šroby. Jo. A donesie mu účet za 20 000 eur. Onže jak ako? No to už normálka, pozri. Nie, toto nemôže byť real, kamo. Vyfejkovaná bila taška, akurát že Balenciaga za 1200 eur. Hej, říkám, tam si někdo dělá těžce prdel z toho, určitě. Co lidi schopni koupit. Určitě, kámo, to je nevěřím, že jako... Jako hele, móda dobrý, ale tam fakt se musí někdo vzadu fakt smát, jako. Kámo, tam jsou prostě nějaký typci, jak my prostě na Discordě a prostě si hovorí... Jo, a ujebávaj se, no. Hej, uděláme odpadkový koška. No. No, ty píčo, to za 1000 euro, pak to slevníme na 9 kg, jakože kšeft, víš. Takže jakože zlava, kámo. A udělej, a ještě víš co, a ještě udělej ty šrouby, no má je, vem je, vole, no má je, vem to, udělej to. Pohoda mít značku, no, to můžeš vydat fakt, no má je cokoliv. To má je Lidl farby, kámo, doslova, že Lidl taška, kámo. 9100 dolarů, kámo. Kolik? To je hovno, kamžitě kup 4. Toto v novom díle Batmana si Joker dá na seba, toto tu na. Co? Říkám, to je zase ten set, že půjdeš k frajerce a řekneš, dej si boty. Počkej, a koľko to stojí? Či nezainvestujeme? Málo. Kúp si to k týhle mikine, kámo. A budeš total. Mm-hmm. A čo, mám v opätko chodiť po byte? Ty jebliš, ak si to máš zlomiť. Ne, to bych sa pochtal, kdyby sa šiel vychcať v tých podpatkách. Viem si predstaviť proste nadúpanú ženu, ktorá by v tom vyzerala dobre ako... Ale prečo by si to chcel, ako neviem. Kámo, v tomhle by ani ako luxus žena, co dejú na ty prsty. Jak Šrek. To nám smažili, kámo, na základce takový koblihy, jak kdyby ruce. A to vypadá jak ono. Aha, hejkal predávajú, kámo, pre snajperov. Co to? Na Airsoft, kámo. Kámo, to stálo 12 000 eur, je na to 50%, kup to. Ty idem Dušanovi poslať, kámo, on to kúpi na Airsoft. Čo ti je šako cosplay? A to si musíš nejak nafouknúť, až si to oblečeš. Ja neviem, kámo. Myslíš, že to fúka? S pumpou? Ja neviem. Asi jo. To takhle nemôžeš oháknúť, ne? Lebo to je napevno, neviem. Skôr si myslím, že tam sú nejaké sakle normálne, ktoré nafúkaš a to ti to drží vzduch. No tak takto si zrobím oný štýl, kámo. On škáže, že nemám vlasy. Nie, on tu nemá vetrak na pazuchy. To on tu má nomej vetrak na pazuchy. Protože sa mu potej nohy, vole. To čo si mi poslal. Ale kamo, ale to furt chodí, chápeš? Tieto tu modné vyplnky, to toho není, doma je to furt najdu väčší extrém. Najdeš, kamo, to je brutál, total. To tohle je... jak hochu, tohle vypadá normálne, jak lehátko do bazénu. Nie, jak jumpsuit, čo mal Pattison v Batmanovi. Jo. Protože i ty brejle má letecký, víš to? No jasné, kamo, to fakt je čist... vypadá ako, že to je ready, no. Není vhodné s tým oni, glidiť, by som tam napísal. No.